No, takže ahojka, vítejte u dalšího videa. A je to jak se jako nechce, tady je lampočka, abyste to viděli. Takže je to takový lehký, prostý, takže já se budu akorát jenom tady těma dvouma. Je to bílý a takovýhle růžový. Ten bílý použiju na tento a na malíček, takže na tyto dva. A taky dva. A ostatní jakože dám teď tím růžovým. Takže já mám ten bočíko na koni, abyste to viděli. Nechci mám už odlakované. Vidíte? No, takže asi to dobře. Tady si dělám pravou opakovou. Takže začnu pravou a než si dělám tyto dva. To je to dva. Se mi to motové, to je to prčit. No, to se nevidíte, to viděli. Já vždycky dám jenom jednu vrstvu a pokud dám druhou vrstvu, no, i třetí klidně. Takže jste si nemysleli, to bude vypadat jenom takhle, takhle. To jsou prostě první vrstvy jenom. Takže nic zázračného. To mluvím, že moc jako nemluvím, ale já se prostě u nechci soustředím strašně. Já nevím, prostě jako... Jo, můžeme je třeba foukat. Můžeme a nemusím, že jsem ničím jist. Teď uděláme zase dvě vrstvy těch dvou uděláme zase další prostě vrstvu toho bílého laku. A vždycky můžeme třeba přetřít i bezbarvým. Jestli nevím, takže vidíte, ono i ty dvě vrstvy si myslím, že budou i dostatečně stačit prostě, protože jako můžete sami posoudit. No, takže jako... takže tady to asi ne, tyhle ten taky, tady ten a tady to ještě budeme muset dodělat ještě. A dáme to ještě jednu vrstvu, ještě. Musíme to sami. No, takže asi to tam není. Hlavně na ten pád tam teda jakože dvě vrstvy, to...
Takže to můžeme vidět asi takovou ruku. Takže teď to odbíjí. Ještě páček. Napravou, což bude hodně těžké, protože já levou ruku nedávám namalovat. Ale zrovna teďka jsme tady mohli namalovat levou ruku, takže jako to. Takže vás tu tam trochu nakloním. A to jsem taková papírka. Mně se vždycky při malování levá papírka. Takže jako jsem vám nemůžu vadit. Vezmeme si první vrstvu. Příště si uděláme jenom bílé nechty. Tak se mám tak pátá, kde je ta volna. Když tak napište do komentů. Máme to, nemám, to je to myslím, že 22. Dneska 20. Teď jdeme dělat na šarý vlastníky. Třeba. Jo, jak nikoli? Ne. Nemám nic. No, tak čau. Tak, právě jsem přišel takto. Já se omlouvám, takže jako to prostě jakože to samo se přišel táto. Já vyhoří, to nechodí. Řešit. Takže to zkusím, to vypadá dobře. Takže tak. Ještě si uděláme druhou vrstvu na malíčku toho bílého, aby jsme to měli stí, samozřejmě výraznější. Takže takhle to vypadá. Vypadá na jestli jste to dobře aspoň trochu viděli a jestli se vám třeba to nechci líbit, tak mi napište do komentu, já nevím, kde nic zázračného a ta bílá se mi tomu líbí, prostě je to úžasný. A doufám, že se vám to taky líbilo a já se budu prostě těšit další videa, ahoj.